Krásné dobré ráno, my vás vítáme u dalšího vlogu, dneska je pátek a Sofie šla pro krokodýla, tady máme tu místnost, kde si odkládáme všechny věci na pláž, ano? Pojď si pomoct, protože jsem na krokodýla. A my už se chystáme na pláž, sice dneska trošku díl hodin, když jsme se dostali z toho apartmánu, já jsem ještě tam poklízela a jdeme, Bára s Ondrou už tam jsou. Už se za nima chystáme, je krásný teplo, takže si to jdeme zase užít. Tady jsme včera večer grilovali, doufám, že jste viděli vlog. Byl zase dlouhej. No. Můžu vám říct, ne, to vezme táta. Za chvilku přijde. Tak a my už se chystáme, jdeme na pláž a se natáčet. Ještě abych nezapomněla, chceme někoho pozdravit. Zdravíme rodinku z Vysočiny, jmenují se Goliášovi, takže zdravíme rodinko, děkujeme, že nás sledujete a sledujte dál. A ještě zdravím můj nejlepší kámošku Péťu, čau Péťo, brzo se uvidíme, až za týden. Snad jsem na někoho nezapomněla. No, mám pořád, mám pořád takový tušení, že jsem chtěla ještě někoho pozdravit, ale nemůžu si vzpomenout koho, takže mi když tak napište, kdo to byl. Mějte se a my frčíme na to. Tak Sofi, co máme teď v plánu? Co uděláš jako první? Jít na pláž. A potápět se jako první. Potápět se, no. A pak, až se vrátíme, tak půjdeme na oběd a pak si zahráme šipky. No. Můžeš klidně večer, ne? A to je dobré, že jsou tam šipky a basketbal. Jo, je to tady máš hezky v tom apartmánu, ano. A houpačky. Jo, pro děti to mají skvělý. Tak běž tím krokoušem. Mami, to je vedom jak prase. Ježíš, neboj, dej. To zvládneš, Zobí. Krokouš chce do vody. Ono po ránu, no, vždycky. Kubino, neříkal, že tam hned skočíš. Takže je takové dobrý. Tak když dáte odběr a like do 5 sekund, tak tam skočím. Jo, dobře. Odpočítej. 1, 2, 3, 4, 5. No, je dobré. Já tam takhle teda neskočím. Tak můžeš. A nadechni se. Jo, to je fakt studený. Jo, ledový dneska. Protože jde jí dá po Šimovi. Protože Sofí to je popelnice, viď? Je dobrá, Sofí. No, ten Šima je hodnej teda. Teď jsme přišli. Pojď se kopat do moře. Pálí. Ten noha. Jo, no. A Sofí jde. Tady přišel můj melounek, viď? Já jsem ještě ve vodě nebyla, protože to je strašně studený, viď? To je studený jako prasa. A vůbec to mi tam nechce, tak se tady zatím vyhřejváme, viď? No, já jste se potápila. Vy jste se potápili, jo. Štěpí, potápí se. A chytáš rybičky. A já jsem se potápila. Tam nejsou žádný. Ne jo, zima, no. Musíš počkat pak nějak, po obědě už bude líp. Hele ty, hezčí tě na mě. Věční pro Kateři. Tak, bráchové si to teď vyřídí. Ježíši, to je sláva. A teď na tebe nestříkaj, prosím tě. Oni stříkají na sebe. Tak zákeřně na hlavu, Šíma. No tak já tady spíš do té vody. Není to tak úplně šílený, ale je to studený. No když jsme sem přijeli, tak to bylo fakt hrozně teplý. A nebo se nám to strašně zdálo, nevím. Ale teď ráno to teda je studený, si jak to fouká. Ale je celkem tady málo lidí. Je vlastně už já nevím, po 10. hodině a ještě tady skoro nikdo není. Tak on je pátek, že jo, oni určitě začnou přijíždět zase
tak nějak zítra, většinou ty lidi jezdějí od soboty do soboty. No a přemýšlela jsem, že nevím jestli dneska, že bych se šla podívat tam nahoru do toho kopce, jak jsme vždycky bydleli, k tomu Mosoru, protože jak tak koukám, tak je tam postavený nebo předělaný jeden apartmán, co byl už minulý rok jedna půlka. A jsme jezdili ještě dřív, ještě hodně dřív. A koukám, že už je to tam dodělaný, takže se tam chci podívat a uvidím. Tak a já se jdu vykoupat. Co nemám říkat, táto vidíš? Ne, on tam určitě uvidí na videu. Neuvidí, prosím tě. On ti doma šeptá. Ty si to koupíš dřív, než on to uvidí. On tam má šeptá. Tak mi to pošeptá. Ty jo, Fomiši jo. Tak, to jsem Sofie zvědavá, jakou si vybereš. Nějakou krásnou. A co, už je ti teplo? Ne. Ne. Oh, na to vzniklo, víte? Tam jsou úplně námačený. No, ty tam jsou mají bojky. Máme. Snažil si kůži jako ten kropouš. Teta, malaky. Je zima. Ale ono se to bohře za chvilku. Kubina ten tady zase dělá nějaký ten staneček. Kupina tančí na pláži. O, krásný. Bez hudby, super. Vidím. Přistížem příčinu. A jdeme na zmrzlinu. Jasně. Tak Kubina chce prej tutti frutti. To je dobrá. Vem si to, Kubina. Děkujem. Tak to. Ta bude výborná, viď? Máš to marshmallow? Tam mají ty kousky, to mají moc dobrý. Ty jdeš zase na zmrzlinu. Jít si teď dojet. To je zmrzlinový král. Ten jí miluje, viď, zmrzlinu. No, ale tohle je taky dobrá, protože ona skládám třikrát. Jo, než mi ochutnat. Tutti frutti, ty máš zase tuhle. On má zase vanilkovou nejradši. Výborná. A ladíme k plavkám. Jo. Kluci už mají zmrzku a jsou spokojený. Veď? Jo. Výborná. A Šimo, kolika to už máš dneska? Druhou. Druhou? Já první. Ty první, jo. Sofie to ještě neměla. Tam měla tu palačinku zatím. Co vy tady zase vyvádíte? Na ty nohy. Prisedni si na nohy. Já budu. Ty děláš jako nějakou lavičku, jo, nebo co? Ne, já vím dopředu. Tak jo. A takhle Kubinu vydrž celý den, jo. A já tady mám leháru. Pěkně na pláži. No zase na jehodě. Opalovačka. Jo, ty jsi ve vodě, ty říkáš, že nepojdeš dneska. Štěpi, to je opalovačka, viď? Dneska. Já vím. To jako ležím na dece, víš. Já taky mám problém. Už jsi hnědej, pěkně. Kubino, ne do hloubky, jo, prosím. Jo, tady už asi nedošla. No, tak jde zase zpátky. Se půjdu taky trošku smočit. To je veget tady s váma. No, tak běž prosím tě trošku mý. Kdyby z toho spadli, tak ať došáhnou. Jo jo. A já se pak, jak jsem říkala, tak se půjdu podívat takhle tamhle nahoru. Tamhle totiž, jak jsem říkala, tak to se tam dostavilo. Takže se tam na to chci podívat, jak to tam vypadá. Tak, teď zase se jdou potápky potápět. A něco lovit. Jo, Sofie, hele, já jsem ti zapomněla říct, jo. Tomu Kubíkovi, jak jsme posílali tričko, tak bys mohla najít nějakou hezkou mušličku. Jo, on by si ji přál. Aha. Tak jo, tak mi pak zase pošlem. Počkej, já se
Musíš něco hezkýho vylovit. Ty, já tě zabila, komina! Ty, počkej, až ke mně přijdeš. Psali jste mi zprávu, jestli tady na téhle pláži je nějaký sociální zařízení, tak to chci jenom ukázat. Tady vlastně máme my pláž. Tady je ten Choco Beach Bar a tady jsou ty záchody. Myslím, že to funguje tak, že je to zamčený a stačí tady jenom do toho baru si počít klíč, oni vám ho počítají, můžete si dojít na záchod. A nebo tam v té vedlejší je záchod v tom baru. Černá perla. Tak pojď, černá perlo. Počkej, ty spadneš a odřeš se. No, tak děti, pojďte, jdeme na oběd. Až se sem zase vrátíme. Jdeme. Taky poledne a my se chystáme na apartmán, na oběd. Kuba za chvilku přijde. Dnes se šel ještě vykoupat. No. Ježiši, co tam je? Co? Vidíš? Ne. Tamhle. Ježiš, nějaký obrázek. No, Kubina ten zas ukazuje úplně. Zdravíme Pavlíka, Pavla. Ano, zdravíme Pavlíka. To je Kubiny kamarád. Tím se tady Kubina teď seznámil. A mohli jste ho vidět ve včerejším vlogu, jak vezl Sofii. Vejď na tom onboardu. No, takže takovej hodnej kluk. Tady kamarádi s našima dětma. Tak a my jdeme vařit, ať můžeme jít zase brzo zpátky. Tak a my jsme konečně tady. Tak Sofie odemyká. A můžeme jít. O, tady je krásný chládek, víc, co chytí tam kartu. Jasně. Tak. A jdeme vařit. Tak oběd už máme hotový. Strašně výborný. Kubina ten už to má v sobě. Nudle s kořicím masem, tajskou omáčkou. Najíme se a jdeme zase zpátky. Takový chvilku odpočinek, nohy nahoru a paráda. Tak už jdeme zase na pláž, a kde by asi mohly být děti. Šli chvilku přede mnou a koukejte, kde jsou. Přesně tamhle nahoře, jak jsme včera grillovali, tak už zase háží šipky. No, tak teď já musím ho tam tu dostat. To zase bude oříšek. Kubina právě našel první mušličku pro Kubíka. Jak jsme slíbili, tak Kubíku, jestli se koukáš, tohle je pro tebe. Ještě budeme dál hledat. Je, děti? Nějaký hezký. Mu pošleme. Sofie, ty bys chtěla od čokolády. Je dobrá. Teď máš z Nutellou. Která je lepší? Z Nutellou nebo s marmeládou? Nutellou. Ty vypadáš. Hele, nechceš udělat culík? By ti to nelítalo, víš, ty vlasy. Sofie. No, tak tohle, jestli zboucháš, tak to jsem teda zvědavá. A Sofie vypadá krásně, viď? Kolik stála? 3 pady. Víš, že jsem ti dávala 4 a 5 jste mi vrátili. Sofie to zbouchala skoro celý, viď? Tu... Ty spadneš tu... Co to bylo? Palačinka. Palačinku, viď? Ale dobrá. Vodná se mi dovedla. Jsou nějaký vlny. Ježíš. Tak a my se asi půjdeme podívat za ostatníma. Ty šli do baru si jí dát nějaký pohár. Si tam půjdeme za nima podívat, Sofie? Aha. Jo. A ty máš plný břicho, viď? Jsi říkala, že už nemůžeš. Já tam jsem přiletěl krokodýl a tam je. Což je tam? Tam je krokodýl. Ježiš, někomu uletěl. Vidíš to? A to už je hrozně daleko. No, máme. Že my si na to dáváme velký šutr. Musíme tam doplavat. Co by to je daleko? Tam ale chudák.
třeba tam někdo chytne. Jako mu letí krokodýl. Tak a my se pan půjdeme asi na kukovat. Tak dobrou chuť. Děkuji. Děsí. Tak je to dobrý. Dobrutka, viď? Tak jo. Dobrou chuť, Sofie. Já taky musím držet tu jahodu. Ono to hrozně fučí, viď? Ježiš, to je hrozně. Víš, tu Sofi držel, prosím tě. Ježiš, to se mi dáví. Já to tady musím taky držet, to mi to fučí. Tak běž. Sofi držel. Sofie, drž ho! Že drž to! Uletí ti to! Drž ho! Sofie, nebo ti to... My se pomalu chystáme do Víru, velkoměsta, do Omiše, pěšky. A děti se tady ještě hrajou. Takže děti, pobalíme se, obujem a frčíme. Sofie, kde to zase seš? Pojď, jdeme, honím. Máme táta se mnou. Jo, táta jde taky. Máme, co si děláš se mnou a co to překvapení? Jaký překvapení, já nevím jaký. Jo, tohle, aha. No tak to uvidíme. Já zdravím. Zdravím Marcela, zdravím Evu. No. Máme, jak to uděláme. Kravič. To by bylo dobrý. Vidíme, vidíme. My jsme ani jednou se nepotkali. Hmm, tak se třeba někdy potkáme. Oni chtěli s námi na stanování, jsem tě si neřekla. Stanování. Že bychom někde do nějakého kempu společně zajeli. Jo. Jsme je co... jako byli oni. Musíme něco vymyslet. To bude hejt. To bude hejt. Asi to užijeme společně. Hele, co tam ukazuješ? No, tak. Tamhle máme krásný palmy a my jdeme. Už jsme konečně vyrazili a jdeme. Jo, Kubina je už docela opálený. Potřebujeme přejít, jo? Aha. A nepojeme po této straně? Jo. Ne, jdeme pro to kolo Brnýna. Jo, vám se řeším pěšky. Ne, když jsme říkali, že tam dojedeme, no. Jo, dobře, tak my jdeme tady přicházet, jdeme do Omiše. A... Tvůj. Jdem se podívat po obchodech, co tam mají pěknýho. Děti si chtějí něco koupit, takže uvidíme, co tam tenhle rok mají. Co si vyberou. Tak, tady je strašný provoz, jo. To je po každý. Sofie vidí Porsche a musí se hned vyfotit, viď? Krásný, Sofie, že jo? Chceš to poslat? Jasně, tak dej ruku a poslycháme. Jdeme. Jdeme tady takhle. Podél pláže, naší, tohle je naše pláž. A jdeme do toho Omiše, máme to pár kilometrů, se aspoň projdem. No, tady mají taky pěkný bar u pláže, hezky. Ano. Pamatuješ, jak jsme byli v tom aha, ano. Ty restaurace, jak tam byla voda. Jdeme se, co tady mají, ale taky tady mají pizzu. Ano. Pamatuješ si, jak jsme byli v té jak tam byla voda. To Sofie taky půjdeme okolo, no. Tortilu, hele, míchaný maso. Tady mají sendviču. Dobré. Tady jsme zase u jiného baru. Tady mají zase takové jídlo. Je to zase u pláže. A bar vypadá takto. A tamhle to je takový bazének a tam se sedí ve vodě. Kočka Sofie. No, a je to takhle normálně u pláže. Ježí Sofie, ty vidíš kočku. Můžeš zbláznit. Tak jsme po myši, už se setmělo. A šílený provoz tady.
takže koukejte, jo. Tamhle byla pouť. To je hrozný provoz prostě. Hlavní večer, kdo tady žije. Tady chodí každej. Tady mají krásně lodě. No, Sofie, nedošáhneš. Počkej, tady se musíme vyhybat lidem, víš? Tak. Protože tady to je fakt mazec. Ráno je to tady takový klidnější, ale večer. A mě už není takový horko. Tak se sem každý vypraví. Co by ti se musí držet, viď? Zase nestratila. No ale tady chodí ho lidi, víš? Tak a my se jdeme podívat někam po obchodech. Jak to tady vypadá? Sofie si chce koupit nějakou mušli. Jsem zvědavá, co vybere. A ani nevidím nějaký policajtky, že by tady řídili provoz. Vždycky tady řídějí. No dneska teda nechtěla bych tady řídit teda. No ne. Tady musíme fakt dávat pozor, no. Protože tady to je šílený provoz. A hromada lidí. To jsou restaurace. Půjdeme, no, do obchodu. A už to začíná. Já chci tohle. Sofie. Prosím tě, žádného plišáka, jo. Máš jich doma milion. No. A pak si zajdeme někam. Nějaký dobrý jídlo. Já se chci podívat nějaký náramek. Máš spíš takový dětský. Hodně mušliček. No, vidíš, jo? No, Sofie, prosím, že opatrně, ať to nerozbiješ. Kravinky, no. Tyhle různý panáky. Jo, to máme doma. Co mají takový různý na památku, po Chorvatsku a tak. Tady mají magnetky. Jo, to se skupovalo minulý rok. To je různé blbosti. Tady mají Sofie oblečení. No. A všude restaurace. Musíme najít tátu, nevím kde je. Ona ty obchody moc není. A tady pekárna. Co tam je? Obchody, no. Všude obchody. Sofie, teď jdem po této straně. Jo, vrátíme. Ale tady mají ovoce. Tady koukám. No, já jsem si tam asi vybrala nějaký náramek. Chci tady koupit nějaký dárek pro Péťu. Doufám, že to Péťu nevidíš, ale nevadí. Takže asi ti koupím nějaký náramek, abys měla na památku, Péťu. Předím, že jsem nešel kupina, když to mám. Tady jsou ty dresy. Ježiš, plišáci. Sofie! To snad ne. Ne. Daj to tam. A že doma, jo, on tady je kubina, aha. Ježiš, no to je roztomilý. Tak ho tam brát, prosím. Co vyjde ho tam? A my víš, co jdeme koupit, vidíš ty dresy? Jo, vidím ty dresy, no, krásně. Aha. Tohle se mi líbí. Krásný, to je na nohu. Tak, děti už zase vidějí cíhožky. Tady mají plišáky. Co
co, ty už zase? No, to víš, že jo. A co ty na nekoupí? Sofie, ale ty chceš všechno. Sedli na jídlo tady do jedné restaurace a čekáme na jídlo. Já jsem si dala milánský špagety a pak máme nějaký grill mix, takže čekáme, až nám to přinesou a já vám ukážu, co si koupil Kubina. No, co mi to? Kubina si koupil figurku. Messiho. No a co si koupila Sofie? To vám ukážem doma, protože tato má hodně. Už máme pití. Kubina si dala samozřejmě se cedivitu, Sofie má nějakou oranžádu, nebo co to je? Já chutnám. Oranžina, tak jaká je?
to je strašně dobrý. Jo, no samozřejmě táta pivo, že? A já mám perlivou vodu, protože neměli kafe. Žádný kafe, já jsem chtěla zase ice coffee. Bohužel. Tak a co my jsme si koupili, já vám to teda ukážu. Tohle si koupila Sofie, takovou krásnou mušli a je v ní slyšet moře. Tuhle jsme dostali zadarmo, protože Sofie si kupovala ještě... Dobře, ukážeš to potom, jo? A ještě jsme koupili mušli pro toho Kubíka, to vám hned ukážu. Tak tuhle mušli jsme koupili Kubíkovi, takže mu ji pak pošlem, tak snad se mu bude líbit. A pak jsme koupili paní učitelkám do školy pohledy, protože to mají mít do školy, víš, co fíj, budeme posílat. Víš, paní učitelce, tak máme pohledy. Jste si ťukli, jo? No, čekali jsme, až se nám do toho natočíš. No, když jste pivo, spadla mi pěna. No, no, ona tam taky žádná nebyla, víš. Krása, krása. Dobrý. Ne. Ne. Tak už tady máme večeři, mám milánský špagety a tady máme nějaký ten grill mix. Jo. To mají tady děti dohromady. Vypadá to krásně. A ty si taky s náma. Špagety stály, myslím, 13 euro a tohle. Já ani nepamatuju. Kolik stál ten talíř? 20 euro. Tak dobrou chuť. Jo, vypadá to krásně. To spolupráce. Je to výborný. Sofie, píchni se, prosím tě. Je to ještě aha, to je jo. O, vy si dáváte. Jeden talíř úplně stačí. Vy jste to pak snědli, viď? A ty špagety jsou úplně luxus. Vynikající, fakt si pochutnalo. Takže doporučuji milánský špagety. Tak jsme po večeři, jsme nadspaný a už jdeme zase zpátky. Sofie chce teda koupit taky ještě nějakou figurku. Se nemůžu ani hnout. Kupino, bylo to výborný, viď? Yes. Ty jste měla dávat. Co? Ty jste měla dávat tu domáčku se smyknedlíkama. Ježíš. Jsem dneska naposled obědvala. Co by si dala, no? Guláš a pivo, no. Co jsme? Hezký. A už se tady docela vylidnilo. Tady není ani tolik lidí. Takže... Ježiš, já bych si dala smutný, když jsem viděla to ovoce. Počta, to jste jim jen rok natáčeli. Tak a my jdeme zase zpátky na apartmán. Musíme tam dojít. Máme to, já nevím, možná 2-3 kilometry. A půjdeme být let. Ty, jak tady krásně voní to ovoce. Výborně. Krásně voní. No a my máme doma ještě ty nektarinky, ještě jsme je nesedli, takže nic jiného kupovat nebudu. Tak a my jdeme se Sofií do toho krámu, ještě pro tu jednu figurku. No, je nám docela zima. Ono tady docela fouká. Takže... Kde? No, tak uvidíme. Tak už jsme skoro u apartmánu. Jsme tady u toho Choco Beach baru. Už je tma. Takže už jdeme bydlet. Fouká zase vítr, klasika, že jako každý večer. Každý ráno, víš, Sofie? No. Tak a my půjdeme tady asi po pláže. Jako chodíme. A za chvilku jsme doma. Hurá. Ale v pomyšli bylo hezky, nakoupili jsme si různý věci, koupila jsem Pétě náramek, to vám za chvilku ukážu, jsem si koupila úplně stejný, takže mám radost. A děti, ty jsou spokojený, ty toho mají spoustu. Jsme zpátky na apartmánu, konečně, už jsme docela unavený a já jsem chtěla jenom ukázat, co jsme koupili. Já už jsem to ukázala v té restauraci, ale já jsem si koupila takovýhle náramek z mušlí, to je na nohu. A ježiš, kde jsou ty náramky? Tady. Koupila jsem Pétě náramek. Ten vypadá takhle. Když to říká, ty
ona to uvidí, Péťa, ale aspoň bude vědět, co jí dám. Takže tady má ode mě Péťa dárek s dovolením. A já jsem si koupila úplně stejný, takže s Péťou budu mít stejný. No a samozřejmě Sofii si musela koupit Ronalda figurku, jo. Kubina má Messiho a Sofie má taky. Tak a my už se jdeme dneska loučit a uvidíme se zase zítra. Tak čau. Čau. A Sofie má ještě tohle.